V tomto videu si ukážeme vícekriteriální optimalizaci, konkrétně součtovou agregaci. Můžete si všimnout, že příklad zůstal stejný, nicméně teď jsem použil úkol číslo 3 a to sestavte agregovanou účelovou funkci, pokud by pro investora bylo dvakrát důležitější dosažení zisku než minimalizace rizika. Takže nechal jsem si tady náš původní model vícekriteriální optimalizace a oni po nás chtějí, abychom z těchto dvou účelových funkcí sestavili jednu takzvanou agregovanou účelovou funkci. Jak na to? No, jak jsem řekl, budeme ji tedy sestavovat z účelových funkcí, takže si takhle nějak z nich uděláme třeba šipku a tady začneme. Tím, co vlastně vám doporučuji začít, tak je to, že si opíšete tyhle ty dvě účelové funkce znovu a od těch se tedy odpíchneme. Uděláme to tím, že nejprve si sem někam vedle té účelové funkce sečteme ty hodnoty té účelové funkce. Takže v té první je to 0,25 plus 0,1 nám dohromady dá 0,35. Jo? Tohle to je vlastně, to jsou sečtené hodnoty. Jo? Tady to do závorky to tam psát nemusíte, to je jenom taková poznámka pro vás, abyste se v tom trošku pak třeba později orientovali. Jo? Takže sečtete ty hodnoty, co jsou v té funkci, takže 0,25 plus 0,1 to nám dá 0,35. To samé uděláme pro tu druhou, takže 5 plus 3 je 8, a to jsou zase sečtené hodnoty. Tak. V tuhletu chvíli si to podtrhneme. Nějak takhle. A teď přichází na řadu v podstatě naše známá normalizace. Jak bude vypadat? Vlastně každou tu rovnici nebo respektive každé to číslo v té rovnici si vydělíme tím, čím jsme to sečetli, tím celkovým. Takže to bude vlastně, nám tady vznikne jakási Z1. Já se omlouvám, že ta jednička nebude jako spodní index, ale v tom malování se to nedá dělat. Já jsem to předtím kopíral z Wordu, takže to budu psát asi tímto způsobem, jako Z1 rovná se. A teď to bude v podstatě 0,25 děleno 0,35. Jo, a to nám dá dohromady nějakých 0,714. Jo, takže 0,714 stále x1 plus, a teď máme 0,1 děleno 0,35, což je 0,286 x2. Nic víc s tím neděláme, jo? Už tam nepíšeme maximalizace, minimalizace. Prostě to necháme v tomhletom tvaru. To samé uděláme pro účelovou funkci 2. Takže z2 rovná se 5 děleno 8 je 0,625 x1 plus 3 děleno 8 je 0,375 x2. Tak, v tuto chvíli máme hotovou i normalizaci, takže můžeme podtrhnout. A teďko vlastně budeme postupovat tak, že si uděláme takovou jakoby pomyslnou tabulku, kde budeme mít Z1 někde tady, pod tím Z2, takže zhruba někde tam tady. No a ve sloupečcích budeme mít x1 a x2. Tak, co teď s tím? Naprosto jednoduchá věc, a to je, že vlastně v zadání nám napsali, že pro investora je dvakrát důležitější dosažení zisku, zisk je ta první účelová funkce, ta první, než minimalizace rizika, to je ta druhá.
To znamená, že si vezmeme x1 z účelové funkce 1, což je 0,775